No pojďte, ukažte, jak umíte se klouzat, honem. Julie, tady, Julie, spadneš. No, Julia, ty bláho. No běž, Kiki. Julie, pojď tady. No tak dělej. Holčička už taky chce jet, běž. Julia, pojď teďkom ty, Julia, pojď teď. Musíte pomalu, nebo spadnete. Julie, tam nechoď, Julia. Kam utíká. No pojď, Viktorko. Pojď. Mě štve s tím pískom. No pojď, Kiki. Julinko, pomalu. Julie, musíš pomalu. Kam zas letíš? Jájo. No, tady nesmíš takhle, nebo spadne, jdi dolů, honem, jdi dolů, běž. Nebo spadneš, Viktorko, musíš sama tak dolů, no. No, běž sama dolů. Kiki, no. No pojď. Julie, co to máš, ukaž. Julia, co to máš? Julia, fuj, zahoj tu kytičku smradlavou. Jájo. No, pojď. No, už by si mohla přestat pískat, holčičko. No, udělej hači, Julia, tak nesmíš. Musíš si sednout, Julie. Nebo spadneš a uděláš si bibino. No, vidíš, jak umíš, je. Vidíš, jaká jsi šikovná? A teď Viktorka, dívej, Viktorka, žun. Drn. A Vicky? A Vikina? A A Julinka teďkom. Kam zas utíkáš? Jájo. Ona skáče, to je fakt čert.